Tak, já děkuji Martinu Píchovi. Ono, musíme být objektivní, podobná situace jako v zemědělství je i v jiných oborech, protože prakticky všechny obory, které něco vyrábějí, tak se potýkají s nedostatkem kvalifikované pracovní síly a s nedostatkem čerstvě vystudované kvalifikované pracovní síly. Začneme středním školstvím. Samozřejmě požadavky na absolventy středních odborných škol se mění, takže už je připravená Zdeňka Šebestová z Národního pedagogického institutu, říkám to správně, a řekne vlastně, co se chystá za změny ve středním odborném školství. Takže máte slovo. Tak děkuju za pozvání. Takže ještě jednou, mé jméno je Zdeňka Šebestová, mnozí z vás mě znáte, protože jsme se setkali v rámci spolupráce. Reprezentuju zde Národní pedagogický institut České republiky. Pokud jste slyšeli o institucích Národní ústav odborného vzdělávání nebo další navazujících, tak v podstatě sloučením několika institucí vznikl právě Národní pedagogický institut České republiky. Tato organizace má agendu stále odborné vzdělávání. Já se pohybuju v tom zemědělském vzdělávání a v oblasti tvorby standardů profesních kvalifikací Národní soustavy kvalifikací. Připravila jsem si několik snímků, ve kterých jsou takové základní údaje o zemědělství a o současných zemědělských oborech. Předpokládala jsem, že budou zde i studenti, nejenom zástupci ze škol a zaměstnavatele. Podle klasifikace NEIS je vymezena sekce zemědělství, lesnictví, rybářství, kam patří rostlinná výroba, živočišná výroba, jak vidíte, i třeba myslivost, rybolov. V národní soustavě povolání je samostatný směr zemědělství a veterinární péče. V rámci skupiny oboru 41 je nyní dohromady zemědělství a lesnictví. V rámci inovace doporučujeme rozdělit směr zemědělství a směr lesnictví. V zemědělství se projevují dva směry. Z jedné strany ty moderní technologie, které už tady byly zmíněny, precizní zemědělství, tam ten pojem přechází do toho chytrého zemědělství, smart zemědělství, ale zároveň i návrat k přírodě a zemědělským kořenům. Tak tady asi jste všichni, kteří víte, co to precizní zemědělství je, takže jenom stručně, v precizním zemědělství je důležité provádět pěstební zásahy v pravý čas, na správném místě, pracuje se s heterogenitou pozemku, je tady robotizace, pracují jak v rostlinné, tak živočišné výrobě i autonomní zařízení. Potom, když budete mít čas a budete v té prezentaci, tak se můžete podívat na video, je to odkaz, je to pěkné video právě, které natočil Zemědělský svaz, takže určitě ho doporučuju. No a tady navážu vlastně na slova vašeho předsedy Zemědělského svazu Martina Píchy, že problémem v současné době je nedostatek investic a nedostatek kvalifikovaných lidí a důležité je právě připravovat ty budoucí absolventy nejen na práci s technikou, ale i práci s daty. No a ten druhý trend, návrat k tradicím, návrat k přírodě, zde jsem zvolila fotku z Frýdlantské školy. Je to z akce Den regionálních potravin Libereckého kraje, takže u té regionální potraviny je důležité, aby produkt byl vyroben v příslušném regionu a ze surovin z daného regionu, protože roste poptávka po kvalitních produktech regionálních. No a teď je několik čísel, pořád bohužel klesá počet zemědělských subjektů, snižuje se výměra obhospodařované půdy, snižuje se počet pracovníků v zemědělství, více lidí stále hospodaří na vlastní zemědělské půdě a v režimu ekologického zemědělství.
V rámci ekologického zemědělství je nyní obhospodařováno 44,2% trvalých travních porostů, 23,7% ovocných sadů a v té živočišné výrobě, v tom ekologickém zemědělství jsou zejména chovy ovcí a koz. No a bylo již tady zmíněno, že sice lidé ze zemědělství odcházejí, probíhá tady ale generační obměna a jsou tedy potřeba noví pracovníci. Tady z těch údajů, které jsem měla k dispozici, tak tam byl odhad, že bude potřeba do roku 2025 nově obsadit zhruba 16 000 pracovních míst. A co se týče vzdělanostní struktury, nejvíce zaměstnanců v zemědělství jsou většinou absolventi oboru vzdělání s výučním listem. Nejvíce poptávanými jsou absolventi oboru opravář zemědělských strojů, na druhém místě zemědělec farmář. Na druhém místě na ty pozice agronomu a zootechniku jsou obvykle nastupují lidé s tím středním vzděláním s maturitní zkouškou, takže to je těch 30% pracovníků v zemědělství, no a osob s terciálním vzděláním je v tomto odvětví více než 12%. Zemědělství je odvětví, kde pracují zejména muži, takže 73% všech zaměstnaných jsou muži, takže je to vyšší podíl mužů, než je průměr jiných povoláních. No a co se týče věkové struktury, průměrný věk zaměstnaných osob v tomto odvětví je 45,7 let, to je o 3,2 roku více, než je průměrný věk všech zaměstnanců včera. Takže odvětví zemědělství, lesnictví a rybolov je vůbec nejstarší ze všech odvětví včera. Z osob zaměstnaných v tomto odvětví je 6% čerstvých absolventů. Ráda bych upozornila na portál NPI InfoAbsolvent. Tady na tomto portálu hledají často rodiče a budoucí žáci středních škol. Můžou se na tomto portálu seznámit s obory vzdělání, jak na středních školách, tak na vyšších odborných školách, s tím, jaké školy jsou v těch jednotlivých oborech vzdělání, ale můžou se seznámit i s obsahem těchto oborů. Takže tam jsem dala odkazy na videoukázky. Myslím si, že velmi pěkné videoukázky jsou připraveny pro opraváře zemědělských strojů, podkováře a zemědělského kováře z těch oborů s výučním listem a z těch maturitních oborů je tam hezké video pro agropodnikání, mechanizace a služby a lesnictví. No a nyní několik informací k aktualizovaným rámcovým vzdělávacím programům. Od 1. září 2022 se učí podle aktualizovaných rámcových vzdělávacích programů. Tyto aktuální RVPčka rámcové vzdělávací programy jsou výhradně na webu EDU. A na vlastně tom odkazu, která tam je uvedena, je metodická podpora pro školy. Jsou tam videa k jednotlivým skupinám oboru, celkově k aktualizaci. A tam vlastně moje nadřízená Zorka Husová natočila vlastně video k těm informacím. Jsou tam k dispozici zase i odkazy na ty rámcové vzdělávací programy i na propojení oboru s národní soustavou kvalifikací. No a nyní vidíte ten současný přehled, jak to v současné době vypadá s obory vzdělání. Myslím si, že je to dobře vidět. Vidíte, že 10 oborů vzdělání je v zemědělství a lesnictví s výučním listem. To jsou ty obory kategorie H. Nejvíce zastoupeným oborem, nejvíce počet žáků je v oboru opravář zemědělských strojů a pak to máte vlastně seřazeno se stupně podle počtu žáků.
Takže opravář zemědělských strojů, zahradník, zemědělec, farmář, jezdec, zachovatel koní, lesní mechanizátor, opravář lesnických strojů, rybář, podkovář a zemědělský kovář, zpracovatel dřeva, včelař. U toho včelaře je poznámka, že mnohem více žáků je v těch jiných formách studia než v té denní formě. No a Ečkové obory, to jsou obory vzdělání s výučním listem, dvouleté nebo tříleté, které jsou určeny pro absolventy s nějakým zdravotním znevýhodněním. A tam je nejvíce zastoupeným oborem zahradnické práce, dále opravářské práce, zemědělské práce, zahradnická výroba a lesnické práce. Celkem je přes 9 000 žáků tady v těchto oborech s výučním listem. A co se týče těch statistických údajů dalších tady k těmto oborům, tady bych zmínila, že zemědělství má v těch Ečkových oborech v roce 2021 bylo přijato 545 žáků, což je podíl z celkového počtu žáků přijatých v Ečkových oborech 14,8%, takže to je docela výrazný podíl. A co se týče těch absolventů, tak v roce 2021 absolvovalo 387 žáků a míra nezaměstnanosti byla 12,7%, což je méně než průměr tady u těch Ečkových, tam bylo 16,6% průměrně. No a ty obory H s výučním listem, tam bylo přijato v roce 2021 do prvních ročníků 2791 žáků, což je podíl vlastně 10,5%, takže taky docela významný podíl na tom celkovém počtu přijatých v oborech H. A počet absolventů byl v roce 2021 1911. Nezaměstnanost v roce 2021 činila 6,5%, což je lepší číslo, než je průměr v háčkových oborech, kde nezaměstnanost činila 9%. Kdybychom šli ještě konkrétněji, tak opravář zemědělských strojů měl nezaměstnanost 3,8% a obor podkovář a zemědělský kovář, zpracovatel dřeva a včelař 0%. Tak a teď se dostaneme k těm maturitním. Takže těmi nejčastějšími maturitními obory jsou obory agropodnikání, lesnictví, mechanizace služby zahradnictví, ale dále sem patří obory chovatelství, rybářství, vinohradnictví a rostlinolékařství. Je v nich nyní 5631 žáků, což je pouze 4,1% z celkového počtu žáků v maturitních oborech. Přijato bylo v roce 2021 do těchto oborů v zemědělství a lesnictví 1994 žáků. A ještě tady mám to číslo k té nezaměstnanosti, je tam 6,7%, průměr za maturitní obory nezaměstnanost 6,2%, takže mírně vyšší nezaměstnanost. Absolventi maturitních oborů se hlásí na vysoké školy, zájem je u 60% žáků, z toho 51,9% bylo přijato v roce 2021, s tím, že 82,2% nastoupilo na vysokou školu v oborech zemědělství a lesnictví. Za zmínku možná ještě stojí 4,1% se uplatnilo ve speciálních interdisciplinárních oborech a 3,7% v ekonomických oborech. Bohužel do dvou let předčasně odchází 32% z těch, co nastoupili. Já se ještě vrátím na tomto slaudu, jsou ještě další obory, takže je tam obor L01, chovatel cizokrajinných zvířat, obor vzdělání s odborným výcvikem, který je zakončen maturitní zkouškou, je v něm 335 žáků a je
pak uvidíte jenom na dvou školách a potom jsou tam nastavbové obory ještě zmíněny. Tam jsou nízké počty žáků, proto neuvádím žádné statistické údaje, protože by to nebyly relevantní data. No a tady je vidět v jiné podobě ty nejvíce zastoupené obory vzdělání v současné době, takže na prvním místě opravář zemědělských strojů, na druhém místě agropodnikání. Ten počet žáků, který je teď v agropodnikání, má nyní i obor veterinářství, o kterém se ještě zmíním. Dále pak zahradník, zemědělec, farmář, lesnictví, ale přes 500 žáků je i v oboru mechanizace a služby, zahradnictví a chovatelství. No a pokud vás zajímá, co nového se chystá nebo vlastně připravuje, tak v procesu je inovace oborové soustavy. Bude to proces komplexní, dlouhodobý, vychází ze strategie vzdělávací politiky České republiky 2030 a z dlouhodobého záměru vzdělávání a rozvoje vzdělávací soustavy České republiky 2019 až 2023. Cílem je, aby byla vytvořena soustava oborů, která je funkční, prostupná, vstřícná potřebám žáků a aktuální vzhledem k požadavkům trhu práce. Na tomto odkazu můžete získat podrobnější informace. Dále přesnější informace jsou obsaženy i tady v tomto dokumentu inovace, oborové soustavy a revize rámcových vzdělávacích programů. Předpokladem je, že v podstatě na tu inovovanou oborovou soustavu pak navážou práce na revizích rámcových vzdělávacích programů. Proč vlastně ta inovace probíhá? Jde o to, že současná oborová soustava je poměrně uzavřená, zvyšuje se podíl předčasných odchodů a rámcové vzdělávací programy pro školy nejsou kompatibilní s profesními kvalifikacemi, které jsou připraveny zejména pro další vzdělávání v NSK. No a cílem je vytvořit tu soustavu, která bude funkční, prostupná a bude vyhovovat požadavkům žáků i trhu práce. Dalším cílem je propojení počátečního vzdělávání s dalším vzděláváním. Proběhne inovace oborové soustavy, revize rámcových vzdělávacích programů. A tady je ukázka, co vše by mělo být v těch budoucích rámcových vzdělávacích programech, takže mělo by tam být všeobecné vzdělávání pro všechny, pro 9 oblastí všeobecného vzdělávání, klíčové kompetence, pak všeobecné vzdělání aplikační, pak širší odborný základ, užší odborný základ a zaměření. V našem případě zemědělské obory patří mezi obory v oblasti přírodovědné, takže tady v tom aplikačním vzdělávání se počítá s posílením vzdělávání fyzikálního, chemického, případně biologického. Dále, že by tam byla více ta problematika, řekněme, ekologická, udržitelného rozvoje. No a ten rámcový vzdělávací program by pak obsahoval ten užší odborný základ, takže tam je ten příklad třeba zahradnictví nebo zemědělský základ, případně v našich oborech bychom mohli pracovat i s technickým základem. No a zaměření v jednotlivých oborech by měly být vázány na profesní kvalifikace NSK nebo na jednotky práce v národní soustavě povolání nebo s ohledem samozřejmě na platnou legislativu. Tak v podstatě tady o tom už jsem hovořila, takže zmíním, že se předpokládá, že
obory vzdělání budou mít větvený charakter, to znamená, že tam bude možnost více zaměření v rámci jednoho oboru a že některé v současné době samostatné obory s většinou s nízkými počty žáků pravděpodobně by byly sloučeny do vlastně těch šířej koncipovaným oborům vzdělání a dále by vystupovaly jako zaměření. Je to předpoklad, samozřejmě vše bude projednáváno se školami, s asociací, se zaměstnavateli. Pokud bude mít zájem zemědělský svaz, tak samozřejmě se zemědělským svazem, agrární komorou a dalšími partnery, kteří budou mít o tu spolupráci zájem. No a tady jsem si připravila některé takové mapičky, abyste viděli, jak jsou dostupné zemědělské obory v jednotlivých krajích České republiky. Takže vidíte, že zemědělec farmář se učí na 33 školách, zemědělské práce na 6 školách, oba obory nabízí 5 škol. Zastoupení je docela rovnoměrné vzhledem k obsahové příbuznosti těchto oborů. Tady uvažujeme, že by mohl být nějaký společný zemědělský základ a v tom nově koncipovaném oboru by bylo možné ukončování na té úrovni E, potom na té úrovni H, to je ta běžná závěrečná zkouška, výuční listy, jak znáte, případně ta možnost i toho L-kového výstupu, to znamená i té maturitní zkoušky. No a tady jsou mapičky s pokrytím zahradnických oborů, takže ty jsou samozřejmě více rozšířené než ty čistě zemědělské. Zahradník se učí na 42 školách, zahradnické práce na 40 školách, zahradnická výroba na 9 školách, což nejčastěji se učí ta kombinace zahradnické práce a zahradník. Tady je úvaha, že by mohl být zase nějaký obor vzdělání zahradnictví s možností výstupu jak E, tak H, případně i vlastně L0. Tady jsme si mapovali, jak to vypadá mezi opraváři. Opravář zemědělských strojů, jsme říkali, že ten nejpočetnější zemědělský obor se učí na 61 školách, opravář lesnických strojů pouze na 6 školách. Žádný obor nenabízí vlastně oba tyto obory, takže tady si myslíme, že by asi to nedávalo smysl tyto obory spojovat, ale samozřejmě uvidíme do budoucna. Velmi podobné rámcové vzdělávací programy, myslím to odborné vzdělávání a jednotné zadání závěrečných zkoušek jsou u oboru vzdělání opravářské práce a opravář zemědělských strojů. Oba tyto obory učí 15 škol a zastoupení je ve všech krajích České republiky. Takže tady je ta úvaha zase toho prostupného oboru s ukončováním v jednotlivých kategoriích vzdělání. No a tady jsou vybrány obory vzdělání s nízkými počty žáků. Takže jezdec zachovatel koní 10 škol, rybář učí 2 školy, chovatelci z okrajných zvířat 2 školy, včelář učí 3 školy. Takže obory vzdělání jsou vyučovány na různých školách. Ten společný základ u nich, řekněme, nebyl nalezen, přestože se jedná o chovatelské obory, takže tady není nebo neuvažujeme o nějakém sloučení všech těch zmíněných oborů. No a z těch maturitních oborů nejčastějším oborem je obor vlastně agropodnikání. Obor agropodnikání se učí asi na 37 školách a učí ho všechny kraje, kromě Prahy. Tady jsme mapku na agropodnikání nedali. Ale toto jsou, řekněme, ty solitérní obory maturitní s těmi menšími počty žáků, takže rybářství je na 2 školách, rostlinolékařství na 2 školách, vinohradnictví na 1 škole, chovatelství se 2 zaměřeními na 7 školách.
Tady je úvaha, že by to rostlinolékařství a chovatelství mohlo být sloučeno s tím oborem. Agropodnikání samozřejmě bude záležet na dalších jednáních. No a tady je vidět takový návrh, je to první pracovní návrh za NPI, který bude dále projednán. V tom návrhu vlastně vidíte, že je navrženo 6 oborů vzdělání s odborným výcvikem. Zmiňovala jsem třeba tady možnost toho zemědělství EHL, kde by byl ten možný výstup na těch úrovních EH i vlastně L0. Nebo jsem zmiňovala to zahradnictví, případně EHL. No a z těch maturitních oborů jsme tady hovořili o tom agropodnikání, že by mohl zahrnout i ten současný obor rostlinolékařství a chovatelství. No a zahradnictví M-kové by asi zůstalo v té podobě, jak je teď. Podobně navrhujeme u rybářství, vinohradnictví a u mechanizace a služeb. No a teď tady mám několik informací vlastně o lesnictví. Takže to lesnictví z hlediska klasifikace NEIS je pořád v té sekci zemědělství, lesnictví, rybářství. V rámci NSP patří do odborného směru lesní hospodářství a my navrhujeme, že by ta skupina 41 nemusela obsahovat zemědělství, lesnictví, ale že by směr lesnictví mohl být samostatný. No a zase tady mapička s lesnickými obory, lesnické práce a lesní mechanizátor. Lesní mechanizátor se učí na 13 školách, lesnické práce na 4 školách. Oba obory učí jedna škola. Tyto obory opravdu mají to odborné vzdělání podobné obsahově, liší se těmi vlastně úrovněmi. Takže je tady úvaha, že by mohl vzniknout obor vzdělání s těmi úrovněmi EH, případně i s tou maturitní úrovní L0. Tady je ten návrh v lesnictví, jsou tady navrženy 3 obory, to zmíněné EHL lesnictví, pak EHL mechanizace a opravárenství v lesním hospodářství a maturitní obor lesnictví. Tady v rámci té inovace oborové soustavy jsem teď vlastně podrobně hovořila o tom prvním, řekněme, pracovním návrhu. Vznikla zatím ta koncepce, která je založena na principu širších odborných základů a vznikl ten návrh soustav, jak jste vlastně viděli. Návrhy budou projednávány s Ministerstvem zemědělství, Asociací vzdělávacích zařízení rozvoj venkovského prostoru, s Zemědělským svazem, Agrární komorou, školami, dalšími relevantními odborníky. A předpokladem je, jak jsem již zmínila, že by některé obory vzdělání byly sloučeny, takže předpoklad je, že by se snížil počet oborů vzdělání vlastně na polovinu, ale ten počet těch vzdělávacích cest, těch možností by se naopak mohl zvýšit, protože v současné době ne každý obor vzdělání umožňuje i ten výstup vlastně maturitní a ne všude je možnost zase toho vlastně výstupu E, ale to je potom k další diskuzi. Cílem je, aby žáci neodcházeli ze vzdělávacího procesu bez jakéhokoliv kvalifikace, aby dosáhli co nejvyššího vlastně stupně vzdělání, aby měli možnost volby vlastní vzdělávací cesty s ohledem na jejich motivaci, zájmy, studijní předpoklady. No a potom návrhu inovované soustavy se budou tvořit rámcové vzdělávací programy a posléze i školní vzdělávací programy. Předpokládá se, že by to byly modelové, modulárně uspořádané školní vzdělávací programy, které by mohly školy v podstatě buď převzít, anebo se jimi inspirovat při tvorbě svých ŠVP. No a teď několik informací o směru veterinářství a veterinární prevence. V NEISu je zařazen
do sekce profesní vědecké technické činnosti, do oddílu 75 veterinární činnosti. V NSP je samostatný odborný směr zemědělství a veterinární péče a odborný podsměr veterinární péče. No a my předpokládáme, že by zůstalo veterinářství nadále samostatněji v těch oborech vzdělání. Důraz je kladen na biotechnologie, individualizovanou péči o jedince. Mělo by se ustupovat od konvenčních léčebných metod, větší důraz dávat na vlastně prevenci. Předpokládáme, že se zvýší poptávka po odbornících na chov a péči s většinou malých zvířat, protože se zvýšily počty hlavně koček a psů. Předpokládá se trh s krmivy, které by byly individualizované. Zvyšuje se potřeba péče o psí sportovce a předpokládá se poptávka po odbornících na fyziologii pohybového aparátu. Tady jsem chtěla zmínit, že by se dala v tom oboru vzdělání, by se dalo pracovat i s profesní kvalifikací pracovník, pracovnice pro rekondici a regeneraci velkých zvířat. Tam první zkouška vlastně proběhla v Lanškrouně v rámci dalšího vzdělávání, ale šlo by s tím pracovat i v rámci toho počátečního vzdělávání, stejně tak s tím fyzioterapeutem by se taky dalo pracovat i v rámci toho počátečního vzdělávání. No a co se týče těch statistických údajů, tak počet absolventů tam vidíte, že byl 491, míra nezaměstnanosti 5,5%, takže to je nižší míra nezaměstnanosti, než je průměr pro maturanty. Počet žáků v tomto oboru se rok od roku zvyšuje, nyní už je to přes 2500 žáků, takže počet žáků vlastně podobný jako v oboru agropodnikání. Učí se nyní na 17 školách, je vyučován ve 12 krajích České republiky. Do budoucna předpokládáme, že zůstane tento jeden jediný veterinární obor zachován, že by se koncipoval bez zaměření. Samozřejmě by dále respektoval legislativní rámec. Zmínila jsem využití v NSK, je možné pracovat s profesními kvalifikacemi zootechniků, pak využívat toho fyzioterapeuta, případně toho pracovníka pro rekondici, regeneraci malých zvířat v rámci třeba zaměření škol. No a poslední snímek je věnován Národní soustavě kvalifikací. Když si vlastně na to kliknete, tak si rozkliknete celý registr schválených profesních kvalifikací. V rámci zemědělství bylo jich schváleno 139. Byla snaha vlastně pokryt i už všechny obory vzdělání existující. To bude se na tom propojení oboru vzdělání s profesními kvalifikacemi dále pracovat. Protože tato konference je věnována preciznímu zemědělství, tak bych chtěla říct, že bude samozřejmě velká snaha o to, aby žáci byli tady na tu problematiku připravováni a v tom nám může pomoci i využití profesních kvalifikací, které se plánují v této oblasti. Jde o 4 profesní kvalifikace, takže doufejme, že se brzy tato tvorba rozběhne a budou využívány nejenom pro to další vzdělávání dospělých, ale i pro to vzdělávání počáteční. Tak já vám moc děkuji za pozornost, omlouvám se za dlouhou rozsáhlou prezentaci a pokud budete mít nějaké dotazy, tak určitě se na mě obraťte. Takže děkuji.